Dáš si noky, které jsou nadýchané jako obláček? Navíc tyto oproti těm klasickým obsahují opravdu jenom minimum sacharidů. Tak sleduj! Mražený listový špinát nech povolit a pak jej nasekej na drobno spolu se stroužkem česneku. Přidej mletý muškátový oříšek, sůl, vejce, rikotu, parmezán a špaldovou celozrnou mouku i citronovou kůru. Zamíchej a vytvoř jednotlivé noky, které ještě obal ze všech stran v mouce. No a pak jedej do vroucí osolené vody a nech vařit asi 8 minut, dokud nevyplavou. Kvalitní olivový olej rozehřej v pánvi a pro zvýraznění chuti můžeš přidat během zahřívání i stroužky česneku. Zdroj tepla pak vypni a noky v oleji lehce po obal. Posypej hrubou mořskou solí, přihoď lístky bazalky a na talíři zasypej parmezánem a citronovou kůrou. Tohle je odlehčená italská varianta, se kterou budeš mít rozhodně úspěch. Vzhledem k tomu, že obsahuje opravdu minimum sacharidů, ale spoustu bílkovin a zdravých tuků, je to super recept, který využiješ třeba na večeři. Dej mi vědět, jestli se na to vrhneš, no a pak mi dej vědět, jak ti to chutnalo. Recepci ulož, budeš to potřebovat. A mrkni i na naše další recepty. Mm -hmm. mm. Lítám.